to zrcadlo je tady pro všechny. Výborně, přelídíme jí. Odpověz, ne? Tady jsou všichni mákli. Pánové, Craigu, skvělý vohozy. Pís, lidi, typu já zhradím od takového menšího videa, nebo já nevím, jestli to bude video, ale každopádně to bude gameplay série, nebo kamže ta let's play série na hru Dead for Dead. A Left 4 Dead jsem už natáčil na svém kanále, ale bohužel se nemluvil. A ovšem tohle bude, kdyby měl člověk speciál, nebo nespeciál, ale tak budu mluvit, takže jdeme na to. Určitě tuhle hru všichni znáte. Zemi postihla zombie apokalypsa a vy jste 4 přeživší, kteří musí přežít a dostat se do takových bezpečných zón a na konci každé mise vás něco odveze, nějaký dopravní prostředek, letadlo nebo nějaká loď. Nemlaj do mě. Samozřejmě se to pokusím rašnout teďka trochu, ať pak vím, jaký má čas. Ukážu vám nějaké triky, které tu jsou. Samozřejmě v Dead Centru, jedna pas těch, to se hraje často. A co ještě tady můžu jít? Jo, tady jsem byl, okej. Okay. Jinak Dead Center se hraje často, viděl jsem to všude. A sakra, jsi horda, že jo, ne? Jo, tam je Jackie. Tenhle vás káče, ten Charger, který mě zabil, vás přibije k zemi a nemůžete se hýbat, pak je to víč. To je vcelku dobrá a těžká na zabití ovšem. Jednou ráno vás kolik na zem, no. Tenhle je vás poblije, já musím jako blížek. Stříkal z něho marmeláda, to se krev, ale to říká marmeláda, kdy vás poblije, naběhnou na vás ti zombíci a nechtějte to. A chvíli nevidíte, ale pak se urozední a je to. Tak, tady jsem nebyl ještě, ne. Tak já to jen mám to na normální obtížnost, myslím. Doufám, že jo. Tak, tady nikdo? Třeba je bálko. Vile bombu. Jako znova žluč, který když hodíte, tak se k tomu všichni seběhnou. Nebo po někoho to hodíte a jdou přímo na něm. No spíš po něm. No jasně, sejmi mě. Tohle je Hunter, ten když má skočit, tak je něco jako Charger, ale má akorát větší damage. Tak. Jsi se snělili sekírky nebo něco, no, tak budu vrátit hodinu, zvuchni, nechni mejt. Svině, no sorry. Pipka. Říkám pípačka. Tak, bum. Nechte mě mejt. Nechte boha žít. Au, kde ještě? Říká, čupka na záchodě. Vlastně, lení si do chcánek. Tak, tohle si beru, tohle je vylepšená zbraň. Tohle je Magnum a tam to byl Glock, tohle na jednu ránu každého zombíka na kolik obtížnost. Tak, jdeme tudy? Jo, jdeme tudy. A tady pár ještě, dobře. Tak balko jsem asi nenašel, to mě, jo, tamhle jsem, dobrý. Světka vezmu, já vám ukážu, co to dělá. Když mi to vyjde. Samozřejmě, pokud mi to vyjde. Zemři. Sakra, ty boti jsou úplně dementní, tak sledujte. Jo, celý hotel svrne dolů, skáče dolů. K smrti. Samozřejmě by to mohlo, už jsou tady, aha. Až ty budou skákat, jak se bebrazí. No, kdo se hlásí? Nechtěl by být vámi, kluci. Tak tady občas pilska není, tady pilska. Sakra, zaplň tam všechny pilsky, pojďte. Dovnitř, get inside, guys. Tak teď se asi budu půl hodiny představovat, jasně. A jinak, točím to hodně proto, kdyby si někdo se mohl zahrát, protože teď zrovna nemám s kým hrát, a když už tak, jenom chvíli. Protože ti lidi, kteří jsem se přidal já, tak už tam většinou buď nejsou, anebo nemají čas, ale říkám, pokud si chcete se mnou zahrát, stačí vám napsat a jdeme na to. Jsem to většinou často a mám čas dlouho, ale od 10 večer už tu nejsem, takže odpoledne a k večeru to jde. Tak teď otevřeme dveře a rozeběhne se nás horda, ale já je. Já tam mi tu žluč a my všichni naběhnou do ohně.
Tady jsem 590, no, mě Adraž si hážil jeden. Tak. Ten Adraž, když si vezmete, tak vás to zrychlí. Je to takový jaký Red Bull, s tím, že má neomezený náboj. Asi nějaký buk. Vysocí skáčnu si až prdel. Počkej, co to, taky ne. Už to vysocí skáču, to je nějaký mod, já nevím. Ale neomezený náboj to se mi líbí. Můj kobížek zase, nemřeš. Ty buď se to hraje nějaký byla, nebo já tak nevím, ty vole, já jsem tu zase zničil. To je právě tam nějaké mory, ale tohle, tohle je normální kampaň. Jinak se to neupragoval nějak, ale OK. Tak tady, ještě jo, tady je to další žluč. Skočím sem, no se děláš prdě, já se mě skočím, co to je? Já jsem to si rozbil, na mě pánové, rozbil jsem hru. Samozřejmě to spravíme další loadovací scéně, tak. Tady když se healnete, zavřete ten save, tak je to rychlejší. To vám ukázat nechci, nebo já vám to ukážu. A hned pak to střínu, takže vypadá to asi takhle. No dobře, sem jsme to zpět, ale bohužel ta hra se nějak nezlepšila. Zkusil jsem to restartovat, tu hru. Ale bohužel nic, takže budeme hrát. Jako ve vesmíru mě skákat a nemezně nábou jako Terminátorovi. Jinak tohle je taky trošku jako informační video, proč tak dlouho nebyly videa. Je to z toho důvodu, že jsou závěrečné zkoušky a já je taky dělám. A musím se učit, takže proto. A tady ještě vysvětlím, je tady vysoká škála zbraní od sečných až po palné. Samozřejmě to AKčko oblíbené, M16 myslím, ne, to je M4, jo. Pak jsou to ty pušky, jo, pušky a SMGčka, ty má třeba SMGčku Uzi. Pak je tu ještě mikro Uzi s tlumičem, to jsem měl předtím. Když má to nejmozený, tak už to nerašnou, že jo. Kdyby na to, ty vole, to nějaké bagle celé. Nevadí. Dostanu se kam jsem se ještě nedostal, ježišmarja. Ale toto, to je moc, zkusím až sem. Přeskočím to? Ne, já tam přeskočím, já tam přeskočím. Já si věřím, že to přeskočím, takže... Uj, ne, dobře. Skript. Dobrý den, Katě dolů. Já vás vítám. U dveří s bombou, bacha, bum. Říkám bum. Tak. Jdeme z jináboj, to je fakt super. To je fakt super. Tak, ale právě z kampaně jsem dlouho nehrál, takže jestli se něco změnilo, tak. Dobře, já to beru. Ale trošku, ježišmane, uhni, on mě šikanuje. On mě šikanuje v kontejneru. Cipněte. Nahoru jdeme. Tak horda, je to fakt nějaké tmavé, ale. Mám to na... Mám to celé jas, ale je to tmavé. Tak. Jako se podrbuje jenom. A hned je to výborný a. Tak. Tak tady budou, myslím, už ty už lepší zbraně. Jo, brokovnici, asi nechám, počkej, rychle střelit ta brokovnice. Ne, nechám si tohle. Jinak, brokovnice, tradičně na jednu ránu zombíka, blízkosti a snajperky. Když hrajete realismus, tak, jo, realismus a experta, tak na experta je to na jednu ránu sniperku, ale na realismus. A třeba i expert, to je to, je to na tři rány. Tabička mě nesejme? No, sejme mě. Ale ve vzduchu, co si děláš prd... Ono ještě jde? No ty vole. Já jsem vám ukázal, jak ta bička je, jak vypadá a je rychlá. Já se v promuním healnu. Tak, bez healování, bez všecko bych to... Asi už dáme proběhl, ale... I tak... Tak... Na chvíli se dostaneme... K další takové menší pasti... Ty vole, ten hunter dobře skáče. Je tu hrdá, je tu kubížek... To taky sedeme, tady tam proběhneme, děkuji... A pipka... Pipačka, bum, a teď tam, šmejdi... Tak... S dovolením, pane... Můžu projít tady volno někde a... Tak, tamhle je obchůdek, tamhle vzdál se, než jsem mít tam naštěvý textury. Je to fajn, jak já se kolem, ty textury mám vždycky načetlé předtím. No,
Cokoliv, co to bylo tady, já tady nemůžu? Tady nevítelný skript, který nemůže jak rozkočit. Ale dobře. Tady je vysvětlený dobrý nápad, jak se rychle dostat tam, kam chcete. Jestli to chcete plným rychlostí, jo. A tady už jsou zbraně, nákupy, takže brokovnice, automatické zbraně. Jo, tohle je taky dobrá zbraň. Zombíka na 3 rány zabijete, je na jednu, ale na realismus 6 rán z téhle zbraně. A já si vezmu... Tak 16 mám oblíbená. Tak, tady zmačíme tohle a... Vyslechneme si menší intro. Jasně. Další jevička, to si děláš prdel. Můžu na střechu? Jo, můžu na střechu, super. Ale kouči, ty si vem jenom fakt. Můžete mu děkuji. A tady, když to otevřete, tak tam samozřejmě alarmujete hordu. Jakýkoliv hlučný zvuk alarmuje hordu, ale... Tenhle koší, když dáte... Jo, ne, špatně. Dospadá uhni, ty vole, dospadané polohy. Tak můžete vyskočit tam nahoru hned, ale mi se zase nepodaří. Podaří se mě to, doufám, počkej. Ne, hajzle. No do kundy, ale. Já zkusím jak otočit, zkrátce. No, ty vole, koučan stojí, to je kouči, ty vole. Kouč je retard prostě, no. Já ho tam nechám, jak tam bude stát nějak prostě. Říkám, stůj tam, dobře kouči. Fak, děkuji ti. Takže jsem to zpět po krátkém střílu a takhle... Takhle to vypadá, že když se musíte semhle, tak skočíte. Semhle samozřejmě to skočíte, i když máte takové veliké jumpy. Snad, když to dáte takhle, jako na hlavu, na záda to postavíte, tak se to dá. A kam jdete? Co jsou kreténi tyhle ti boti? Tak, bum, a jdeme. Tak získáme kolu v obchodě, dáme i tomu šílencovi tam a hra na další část. Tak si beru, děkuji. Máme čas. Času je dost. Sakra, proč jsem to vyhodil? Já to přeskočím, když mám ten jump, nebo co to je. Tak, teď jdou po mně, žluče v hajzlu. Ale nevadí, já se jen postarám, že jo, kluci? Dobrý den. Jdete po mně, ano, jdete po mně. Tak, chcipněte, děkuji, jo, ježišmarja. Tak, jdeme. Já to mám fakt nějaký vlet, toto... Teďka. Do příště se to pokusím zlepšit. No. Jdeme. Jinak seda je... Jako v každém... Do prdele. Ty vole, no. Jako v každém filmu nebo ve hře je prostě nějaká korporace, která se snaží do prdele, jak se jim o ten Jacky. Ty vole, mají levice vzduchu, se jmenuje vlastně. A boti v téhle hře jsou neskutečně tupí. Jednička byla lepší o to, že tam byly boti chytřejší, ale ve dvojice jsou totálně v prdele ti boti. Uni. No jasně, tanka mě sem pošli, že jo. Uni, já nechci chcípnout do prdele ten tank. Co si děláš prdel, ne? No ten tank nemá... A, jsem v hajzlu. Ty vole, ty se ti nedají ti boti, ty vole. To je v hajzlu, vole, já jsem to fakt rozbil tu hru. Zabijte to tanka do prdele. Dělej něco, ale... Ježišmarja, to je čurák. Pomož mi, ty vole, Elisi, dělej, já to nechci chcípnout. Dělej! Elisi! On to zvládne, Elis. No, pěkně, ve vzduchu, viděli jste to? Já jsem to fakt chtěl crashnout tu hru. Dovnitř. Tak, děkuji. Okej, furt jumpy, furt je rozbitá hra. Tohle něco zapnu a ta hra prostě ji rozbiju. Neskutečně vždycky uprdím. Na většinou uprdím spustění něco spadlo, rozbil jsem to, ale tuhle hru už mám dlouho. Téměř 2 roky tu budou, ale tohle se mi fakt ještě nestalo. Kdyby jsem takhle skákal, jak šílenec. A že by... Ten Hunter skákal tak mi vzduchu, no to je jedno. Hrajeme, nevšijáme si bugu ve hře. Jakkoliv se proskačeme do cíle a jdeme.
I can fly. I can fly and you know, že pěkně jsem rozmasakroval sedáče. A dobrý je, že mi to nic neubírá třeba. Třeba když skočím z velké výšky, tak neumřu. No ty vole, když skočíte sem na ty budovy, oni jsou tam vzadu, tak ti zombici vás prostě nemůžou, oni se bugnou a nepůjdou se na vás. Takhle tohle jediné místo, vidíte, kam na vás nemůžou a ti boti jsou úplně v prdeli. Fakt super, děkuju. Ale potřebuje, já to neuhraju sám. Už se portli konečně. Tyjo, to je fakt tmavé, to je tmavé, co s tím je? Ne. Tam je jde smoker vzadu, jasně. No a ti boti, vidíte? Inteligence botu je vám překvapující, tam ti dva nedělali, tam jsou dva černoši, co tam. Je tu tank, dobře? Tak. Zabijeme tanka, F-16 na tanka, velmi dobrá, oni se to postarají. My tím půjdeme semhle, že jo? Tak, příklad sem. Kdo zabili? Oni. Hlavně nechcípnout, to je velmi důležité. Sokra, tam je ten, no pičák, jasně. Já mu říkám pičák, protože skáče. Tak, Hunter někde, tady je. Jasně. No, co je? Ty vole. Žluč. Tak je chcánky asi. Dobrý den. A horda asi, že jo. Tak, masakr trošku. Dobré by bylo, kdybych si vzal sakramenčí lak. To SMGčko, nebo jak těžký kulomet, to by se pak jelo dobře. Tak, tady je otevřené dveře, tak jdeme. Vodeme samozřejmě hordu. Jak jinak, že jo? Samozřejmě tady se trošku mění jaj. Tuším, jo. Tam je tíka asi dopryč. Jinak byste tu hordu aktivovali někde tamhle vzadu. A to jsme zkrátka, nevím proč tady jsem. Ale ok, jestli to bude tím, že jsem, tak, kaž. Mám, hoďte na chcánky a jdeme. Tak smoker se někde. Tamhle je, jasně. Ty vole, to mě dobře nabral. A boti se to postará, doufám. Letací boti, hej, kosmonauti, pomožte mi trochu. Tak kosmonauti mi helfli zombici, nevím co mě dělat, ok, asi. Mám asi adro, žilnu se rychle. Tak momentum. Momentku děkuji a jdeme. Takže budeme běhat, to je asi praktičtější. Vlastně ty vole, co, pičák za mnou. Jo, je za mnou, charger. Tak tady to vystřílíme trošku víc, jasně ty vole, to je masakr, to je boj za to. Cipně. Tak když mě ten alarm sakra, no konečně. Jo, to je boj, ale toto, ježišmarja, to jsou vzroty tady. Nesmrtelný Jacky, ok. A tam se někdo bugnul vzadu. Ale to nikdo nezajímá, protože my jsme si vlastně dostat se do savehouse. Ten se nachází, jo, to mě zajímá, jak bude v té poslední misi, co je tady. Do vzduchu. Tak, dobrý den, dámy a pánové, jsme fandové. Já bych říkám fanoušci někdy, protože vám mi utíkají, kopou vás, jako když jste vlastně dal podpis nebo něco. Tak proto. Tak. Dobrý den, pane Hunter. Jinak na Hunter mám skin. Elize Koko, doufám, bylo chcípna, se zavřu a vyhiluju se. A uvidíme se u další části. A jinak jsem si všiml, že když střelíte tu krybičku, tak levituje. A levituje a už nic? Asi brokovnice, co? To je všechno levituje v té hře. To není normálně možné. To není možné. Ježišmarja! Dobře, jdeme dál. Tak, tady... Opět je pár zombíků. Tady všichni pokempy, tam přibude horda. Horda většinou mezi... Jedna horda má... Je to prostě dělí se na skupiny. Jedna skupina 15 až 20 zombíků. A když běží tak 3, tak 60 máte. Ale je to dobře na farmení, když tady chcete lepší svoje skóre nebo tak nějak. Jo a tady potřebujeme kanistr benzína, které mám jenom 8.
A asi nebudu označený, já jsem označený. Potřebujete napadit tamhle tu káru, abyste se dostali odsud. A to nebude tak jednoduché. A jak mě se otevřou tyhle dveře, tak začne horda, finále, finální cutdown a musíte ty benzíny pozbírat co nejrychleji a zmizet odsud. A samozřejmě na konci každé mise je tank vždycky. To si pak ukážeme někdy příště. Tak jdeme. Já to tam nahážu. Můžou? Jo. Já si ho sem jenom nahážu a pak se tam dostaneme. Sakra, kde běží ti zombíci? Běží vůbec, jo, běží, běží, ano. Já jsem si měl nějakou pipeku, jsem si měl vzít, sakra. Ne, musím se napít. Wait a second. Tak, tohle nahážu dolů taky, já to pak pozbírám. Tak prý ani hovno, dobře. Tak to nahážu aspoň semhle. Jo, už jsou tady, tak běž dolů, a já ne. Ježišmarja, tenhle vítuje vzduchu. Tak to je fakt jak ve vesmíru, to je decentr. To se přiznal, že jsem dostával jenom do decentru. Se přiznal, že jsem si dostával jenom textury, ale OK. Tak. Dolů, děkuji, a Hunter, ty vole, to je jump. No to si děláš kozy, ale. Ty vole, viděli jste to, jak vyskočil, a jde si do... Haj, zlou, vůj, zabij ještě. Jinak když kolem Huntera běháte, on vás netrefí, on zaměří svůj cíl, váš poslední cíl a tam skočí, takže to není tak, že bych vás sejmul hned. Tak, já tamhle poskáču, děkuji, uhni, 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 tak, tak, můj benzín, je tvůj benzín, tak, tamhle, za chvíli asi přibíne tank. A jinak na tanka mám taky mod. A, ok, tak tady dolů, jasný. To je fakt zajímavý, tady nevím proč, takže to okno, já tady okno, dobrý. To jak tam, lítá ty vole, to je neskutečný fakt. A tady asi alarmuje horda, jasně. Tak, dobrý den, tady trošku pokropíme pro lidi, tady tak 15, 12, ok. Tak já to teďka sladnu tamhle dolů. Ach, když se mám pojel, že si ten jeden kanistr, jako když ho skurvíte, začne hořet, tak. Co vám zobrazí další alták až po delší době. Tak mi tady mám žluč, tu žluč ven, ven ty vole, nevezmu tu žluč. Tak, vezmu tamhle. Takže chcánky tamhle a další chcánky tady. Tak já to až dolů radši. Že by tank, jo, tank. Tank, kde je ten tank? Tady. Tak, tady máš. A jdeme. Tak, já mu uteču. Kobyžek tady kempí. Jasný, aj. Teď asi rozbije smoker, že? Jasně, ti boti nepomůžu do lokal... Zavíte, čijte, ty vole, ti boti jsou úplně dementi, to si děláš prdel, to nejde to! Dělejte! Ale hovno, ty vole, ti boti. Ti boti nestříle, vidíte to, dámy pane? Vidíte, demenci botů je v této hře absolutní. No absolutně nule. Proto ti boti nesou chytřiby. Tamhle z vrchu střeli aspoň trochu, ani ne, oni ne. Oni prostě budou stát a dojdou pro vás tou nejdelší cestou. Tak já jsem si fakt měl si to mačet, tak se na to koukám. Semhle, semhle a semhle. Vem to tam, děkuji. Jinak pokusím se vydat takový další menší díl ze 4 Dead, který jsem začal s kamošama. Byl to survival, snažili jsme se bugovat trošku taky mapu. Nebo spíš... Jo, mapu. A... Já to nepodám, ty vole, já to nepodám, nebo... Ty jo, já jsem pod skript, že jo? Ne, to je, aha, to je cedule jenom, okej. Okay. Jsem se lekl. Jsem se lekl. Kde je tady těch kanisterů víc, než má být? Drbem na to, jedem. Tak a pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a čtete informace dole, jsou tam třeba na můj ask, kde si můžete ptát na cokoliv a vám odpovím. Jestli to bude blbá otázka, byla odpověď a nezapomeňte dát like na můj facebookovou stránku, kde se dozvíte
aktuální informace o všem, co se děje, takže zatím čau a mějte se.